vás u tohohle videa a dneska to bude reakce na staré fotky. Než začnu, řeknu vám tohle, na Facebooku jsem si založila takovou skupinu, jmenuje se to Denoušek začíná, tak určitě si to najděte. Já tam sice ještě nic nemám, takže to, ale určitě to tam začnu dávat takový jako videa, že jsou a no, jdem na to prostě. Ještě chci říct, že to nebude po pořadě, ty fotky jako prostě kolik mi bylo a tak, to vám říkat budu, teda pokud si to budu pamatovat, ale jinak nebude to po pořadě jako 5 let, 3, no prostě takhle smíchaný to bude. Tak já si myslím, že můžeme jít na to. Tak. První fotka tady je, to mi bylo, takhle tady, asi, takhle někde. To mi bylo 5 let, to je 2007. To na Silvestra dokonce i. A to je, mi bylo 5 a Segra se tam tváří jak dement. A to jí bylo asi 3 roky nebo kolik. Ty je už takhle od mládí. Ajajajaj. Já jsem hodná Segra teda. No nic, jdem dál. Další fotku tu máme, jak hraju hokej. Hraju jako fakt? Kecám. Tu přilbu jsem naprosto milovala. A zrovna jsem tak stejně úplně nesnášela brusle. Jen nesnáším bruslaní na ledě. A prostě pomoc. Já jsem naposledy stála na bruslích na led, když mi bylo 10. Budu 4 roky. A naposled na kolečkových jsem stála v 6 letech. Tak dobrý, no. Nejlepší bylo, když jsme si sedli se Segrou na tu hokejku a strejda nás tahal prostě takhle po ledě a měli jsme se šoupaný prdele úplně. No jo, jdem dál. Tady byla kamarádka u mě poprvé z Balogu a koupili jsme si Happy Meal. A v tom byla takováhle maska, a takže jsme si z toho dělali srandu. Hlavně teda já jsem teda hrozný případ, jako. No a k tomu se vztahuje tahle ta fotka. A to jsem si prostě vyloupla v obě dvě oči, dala to a dala na tu. A dala na to ty brejle. A tyhle ty brejle jsem totálně milovala. Já jsem na ně jednou šlap. Takovej řev to byl. To jste si měli představit, lidi, jaký to byl řev. Fakt, že jo. No nic. A jako byla celkem sranda hodně. No, takže další, to je, jo, to se stahuje taky, to má tady prostě ten můj obličej, vidíte to? Prostě s tou hranou kapek. Já jsem byla dement už jako takhle, jo. No a to je teda moje kamarádka, ona byla v 6 a já ve 3, jsme o 3 roky, takže to. A jak jsme si dali obě dvě Happy Meal a kolu. Asi takhle nějak, no. To bylo. Myslím, že můžeme jít dál. Tak jdem. A tohle je v Praze taky. Byli jsme teda na výletě v Praze spolu. A tak jako, víte, jsem to hrozně hezky vychytala. Jak mi tam takhle jako, tam vlaje ten vítr, jako. To víte, modélky. Jo, jestli budete chtít nějaký takhle fotky z téhletý Prahy s kamarádkou z výletu, tak napište do komentářů, určitě toho tam je hodně. Takže jo. A to jsem teda byla ve 3. třídě jsem to byla, tyhle ty všechny fotky z Prahy. No a potom tady máme, jo, to jsem objevila retriku zrovna. To bylo asi, to jsem dostala tablet, takže 2012, asi nějak, no, asi 2013, 2012. Kolik je? 2016. A možná 2014. No nic, to jsem prostě s tabletem jako se učila a měla jsem jenom takhle tu přední kameru a ne zadní. Třeba vždycky to natáčela, takhle jsem to potom obrátila a no a takže retriku. A tuhle jsem našla jednou fotku prostě, protože já to scháním ty fotky z Facebooku, akorát svoje a no a v počítači ani nemám skoro žádný, ale ty možná budu. Asi jsem si řekla, že bych z toho mohla udělat tu malou sérii, protože těch fotek je fakt hodně.
No nic, další tady, jo, to abyste věděli, to bylo 2014, to vím určitě, že to asi bylo 2014. A prostě já vám šla ukázat, jako jaký mám styl. Ty vlasy byly naprosto boží, abyste věděli. A tu bundu jsem měla fakt asi 5 let, to jsem úplně zbožňovala. A ty kalhoty byly úplně, oni jsou takový jakoby zateplený, jakoby s tím kožichem. To bylo strašné. Se ta potila, jak vždycky ve škole a to. Ale ty boty jsem měla taky docela dlouho a ty byly takový s těma vostnama a ty byly hrozně hezký. No nic. Tady Jani, promiň, ale já to jsem fakt musela dát. A za tam tu ještě další fotku mě ještě víc zabiješ. No nic. Tady jsme byli ve 3. třídě a my jsme se malovali, byli jsme na škole v přírodě a malovali jsme se. Vidíte na moje umění? To je teda hodně velký umění na to, že jsem byla ve 3. třídě. Že jo? A to kreslila Janča, to druhý asi, takže to. Takže další. To je s Adélkou v 5. třídě, když jsme šli do 6 nějako. Jo, to jsem tam, to je takový zvyk, že 24.7. jezdím do Lípy za Adélu, protože obě dvě máme narozeniny. Takže jsem tam byla a takový hřiště, tak jsme tam zalezli a vždycky takový selfiečka. No, jestli se na tohle koukáš, tak promiň. Já, no tak jako především jako dopředu všechno nejlepší. A to už jsem říkala v tom asku, který ještě nevyšel vůbec. Já to budu takhle přehazovat, já jsem hrozný dement. No nic. Tohle vidíte, jak jsem úplně nadšená. Bizoni! To jsem byl fakt úplně creepl. Před 2 rokama ještě, ale tu mikinu jsem dostala od mamky a taťky před 3 rokama asi a to byly v Ronově, ne. Já si vzpomenu, ale vůbec nevím kdy, jo. No comment. No a tady je prostě úplný výlet, ale já Dino parky zbožňuju, takže tohle je ještě taková jako, to určitě bude v dalším díle. A protože já tyhle ty Dino parky úplně zbožňuju totálně a mám jich celkem dost. Hlavně v takový ty hlavě, jak vždycky já se tam lehnu. Kdyby tam nebyla fronta, tak já v tom usnu. No a jinak, tady je ta fotka teda, a tam se takhle zalezlo do klece mohlo a takhle jako. Kamarád Jake, že jo, Jakeu. Já jsem takovej creepy. No nic. Tady to bylo asi ve 3., ve 4. třídě, rybářka na první pohled. Já jsem takový debil. No ale prostě jo, no. To tam mám taky hodně fotek z toho. No nic. Jo, tady ani promiň, ale já to prostě musela sem dát. My jsme prostě úplně nejlepší kámošky vždycky, teda až do 5. tříd, samozřejmě nevím, co se stalo, taky nevíš ani. Ale prostě Myška a to. No a tady jsme ještě teda jedem a tady máte můj první telefon. Měla jsem ho asi 6 let, abyste věděli. 6. 5. A to byla taková Nokia tlačítková. A já, když se mi rozbilo, já prý takovej bret. Já to prostě u mě zbožňovala zrovna ty roky. Jako já teďka až nechtěla zrovna, nevím proč, ale... Tak jo. A tohle je poslední fotka a to je z 1. třídy. A to jsme měli karneval vždycky takhle. A já jsem tohleto vystřihla z velké fotky, protože holky by asi byly nerady, kdybych to sem dala. Takže to a vidíte aspoň, jaký jsem creepl já. A to dost hodně velký. Doufám, že se vám tohle líbilo, pokud jo, dejte palec nahoru, budu ráda, když dáte like, odběr, můžete dát nějaký komentáříček, určitě to sdílejte, budu moc ráda, potřebuji aspoň do 20 odběratel, ještě 2, pokud jsem se dobře koukala, tak aspoň 2. A tohle bude asi všechno, určitě nezapomeňte na tu skupinu na Facebooku. Doufám, že se vám to teda líbilo a u příštího videa čau.